Dneska je tady kluk, který mu zpochybňovali kariéru celý život v podstatě. Nebyl dobrý na Spartu, pak nebyl dobrý na velký přestup, zaplatili za něj možná miliardu. 70 000 diváků na AS Řím na něho pískalo. Ty si ten hajzel, co nás stal strašně moc peněz a nic tady nepředvádíš. Říkali, že je křehkej, že nic moc neumí. Když jsem tady o něm posledně mluvil, když dal gól z poloviny na Euru, stal se nejlepším střelcem na Euru, tak mi dokonce hodně lidí psalo a říkalo, proč si o něm mluvil. Na polovině zakopne o balón, ale nic nepředvedl ve velké lize. Tak tenhle ten kluk teď dal 24 gólů za sezónu v Bundeslize a ještě z toho 20% zápasů chyběl. Dámy a pánové, Patrik Schick.